sanatoriu Grange zemřela pacientka Grace Willisonová. Adam Dalglish se náhodou účastní vyšetřování dvou předešlých záhadných úmrtí. V jednom případě je podezřelá Maggie Houstonová. Její manžel, doktor Eric Houston, který má poměr s ošetřovatelkou Helenou Reinerovou, varuje Maggie, aby nikdy neříkala, proč byl vyhozen z předešlého místa. Wilfred Ensty, který sanatorium vede, byl Dalglishem odhalen jako lhář a pokrytec. Kdo je to? To jsem já, Helena, mohu dál? Nerada bych, aby nás někdo slyšel. Co chcete? Přišla jsem, abych se vám omluvila. Moc mě mrzí, co jsem vám řekla. Ale vylekala jste mě. Já vylekala vás? Když mám noční službu, bývám vždycky nervózní. Přinesla jsem vám ty prášky pro Jenny. Mám je donést? Už není třeba. Seděla jsem u ní, dokud neusnula. Připadalo mi to jako celá věčnost. Chápu. Ale s těmi nočními procházkami musíte přestat. Nebylo to v noci, ale večer. A nedělám to pro svý potěšení. No ale stejně tím rušíte druhé. A člověk, který byl vyrušen, reaguje nečekaně. Chápete, jak to myslím? Běžte prosím pryč. Jsem unavená, chce se mi spát. Ještě jsem neskončila. Jestli jste dnes v noci něco viděla, byla bych ráda, kdyby to zůstalo jen mezi námi. Co bych podle vás měla vidět? Nic zvláštního. Víte, věci se snadno překroutí. I ty naprosto nevinné. Slibte mi, že budete mlčet. Ale jo, slibuju. Udělám cokoliv, jen už mě nechte spát. Dobře. Přeju vám dobrou noc. Zúčastníte se hlasování o prodeji? Myslíte, že bych měla? No ovšem, jde přece i o vás. Jestli Wilfred sanatorium neprodá, nedostanete se pryč. Ale já odtud nechci pryč. Nehlasovala bych pro prodej. To tu chcete zůstat na dosmrti? V bytě pro invalidy byste se měla daleko líp. Dobré jitro. Dobrý den. Omlouvám se, že vás obtěžují tak časně. Ale Grace v noci zemřela. Volal mi Wilfred. Půjdu s vámi. Kdo ji našel? Nevím, ale mám dojem, že Dora. Wilfreda to pořádně sebralo. Dotkl se někdo těla? Ano, já, komisaři. Kvůli ohledání. Kdo ji našel? Já. Nesla jsem jí šálek čaje. Někdy jsem to dělala, když jsem neměla moc práce. Když jste přišla, byla v téhle poloze? Ano.
Až na tu knihu, ta ležela otevřená na podlaze a ruka jí visela dolů přes pelest. Nebyly tu známky zápasu? Na to jste se ptal, vidíte. Ovšem, že nebyly. To je směšné. Prostě si před spaním trochu četla, když usnula, kniha jí vypadla z ruky. Proč má tedy v pěsti sevřenou záložku? Jak to mám vědět? Já tu přece nebyla. Je to jasné. Když Grace přepadl srdeční záchvat, schodila knihu na podlahu a záložku, kterou držela v ruce, v křeči sevřela. To dává smysl. Ano, možné to je. Takže zemřela přirozenou smrtí. Ano, je to velmi pravděpodobné. Tak proč nechcete podepsat úmrtní list? Musím uvést přesnou příčinu smrti. Mohlo to být i něco jiného. To ukáže pitva. Víte stejně dobře jako já, že Grace měla slabé srdce. Ano, to vím. Budete tak laskav a necháte to na mě? Děkuji. Jestli to nebyl srdeční záchvat, co tedy? Netvrdím, že to nebylo srdce. Ale potřebuji mít jistotu. Mohla mít nějakou jinou vadu, o které jsem nevěděl. Pacienty prohlížím pravidelně, ale na komplexní vyšetření nejsme vybaveni. Proto chcete pitvu? Samozřejmě. V tomhle případě je pitva naprosto zbytečná. Proč se té pitvy tak bojíš, Wilfrede? Ze strachu z publicity nebo proto máš jiný důvod? Na takové otázky odmítám odpovídat. Snažíš se mě vyprovokovat. Potkal jsem Grace včera večer kolem 7:30. Viděl ji někdo z vás potom? Ano, já. Když se vracela ze dvora. Vypadala celkem spokojeně a klidně. Kolik bylo hodin? Něco po 8:00. Rozbila se mi televize, nerada civím do stropu, a tak jsem se šla projít kvůli společnosti a pak mě napadlo, že tu zůstanu přes noc. Děláte to často? Podle nálady. Nesmím snad? Ještě pořád tu mám určitá práva, aspoň doufám. Jsi tu vždycky vítána a nikdo tě tu neomezuje, to dobře víš. Zřejmě tu nemáte nouzi o pokoje. Co pak je, Alberte? Paní Hemitová má návštěvu. Přišli opravit televizi, čekají venku. Ten váš příběh s televizí tedy obstál. Ale mohla jste si ji rozbít i sama. No nic, zavolám do nemocnice. Eriku, počkejte s tím, prosím vás. Proč máte z té pitvy takový strach? Nesnesu pomyšlení, že ji budou řezat. Strašná představa. Je to nedůstojné. Byla tak milá a skromná. Pitva je určitě to poslední, co by si přála. Spíš to poslední, čeho si jí dostane. Jak se opovažujete takhle mluvit? Pro vás tady nikdo nic neznamená. Nikdo. Nepohne s vámi nic, dokonce ani smrt. Uklidněte se, Doro, necháváte se příliš unášet. Je to pravda, Wilfrede. I vy se necháváte oklamat jeho falešnou, zdánlivou šlechetností. Jenže vy jste šlechetný jen potud, pokud vás to moc nestojí. To je na mě příliš složité. Vysvětlete mi to. Ráda, moc ráda. Sem tam nám pošlete almužnu, dáreček, dětičkám pod stromeček. Ale jenom když se vám to hodí, vyrovnáváte si tím své komplexy. A když se tu objevíte, čekáte, že vás za to budeme kdo ví jak velebit a vynášet do nebe. V životě jste neudělal nic, co by vás jen trochu obtěžovalo. Proč jste třeba nevěnoval pár hodin ubohé Grace? To by bylo daleko šlechetnější než cokoliv jiného. Jenže pro vás to byla otravná ženská. Nestála vám za to, abyste s ní mařil svůj drahocenný čas. Nechápu, proč se mnou takhle mluvíte. Koupil jsem tady domek, ale to přece neznamená, že ponesu odpovědnost za Grace a ostatní obyvatele v Grange. Možná se bojíte, že vám přeberu Wilfreda. Není příjemné zamilovat se do někoho a přitom nemít naději, že vaše city budou opětovány. Ale ujišťuji vás, že já po něm nejedu. Není můj typ. Přestaňte! Nejsem váš pacient, Dora. Na mě to neskoušejte. Oběti pro své násilnické choutky, o kterých každý ví, si musíte vybírat pečlivě. Omlouvám se, trochu jsem to přehnal. Také si myslím. Později se jí omluvím. Řekl bych, že ve srovnání s pitvou by Grace považovala tenhle boj o své tělo za mnohem potupnější. Máte pravdu. Dobrá, Eriku. Zařiďte všechno potřebné. Jistě. Zavolám sanitku.
Rád bych si s vámi dvěma promluvil, když dovolíte. Budu v kanceláři. Připadám si jako školák. Jdi pryč, Alberte, nic mi není. Proč to řek? Že to není pravda, nebo jo? Ale ne, nebuď hloupej. Co je ti vlastně potom? Jste na mě hodná. To je Wilfred taky. Využívá nás. Všechny, jak tu jsme. To není pravda. Vrať se ke své práci, určitě máš co dělat. Rád bych vás o něco požádal. Jako obyčejně. Doufám, že mě pochopíte. Oba dva. Posaďte se. Smrt ubohé Grace ovlivnila místní záležitosti. Je nejvyšší čas něco podniknout. Myslíte pro budoucnost Grange? Ano. Jen se třemi pacienty nemohu pochopitelně pokračovat. Všechna sanatoria v zemi by vám záviděla. Grange, prosím vás, mají víc personálu než pacientů. Nemohu schánět nové pacienty, dokud nebudu vědět, jak dopadne hlasování. Většina bude hlasovat pro nadaci. Nebojte se. Chtěl bych tu schůzi svolat na dnešní večer. Co myslíte, Adame? Jste pro? Proč se obracíte na mě? Vaše slovo má váhu. Potřebuji, abyste mě podpořil. Michal by si to jistě také přál. I kdybyste měl pravdu. Dnes večer bohužel nemohu. Nebo nechcete? Myslíte, že kdyby se sanatorium prodalo, že by tu personál a pacienti mohli zůstat? To je velmi nepravděpodobné a právě o tom jde. A co vy, Julie, nepřijdete? Patříte skoro do rodiny. Omyl. Ten výstup s Dorou snad byl dost výmluvný. Dory si nevšímejte. Od jak živa hájila všechno, co se týkalo mě a Grange. Měla pravdu. Těla do živého, proto jsem jí to vrátil. Mrzí mě to. Jak myslíte? Jsem tady trpěn jako host. Nemám morální právo hlasovat o záležitosti, která se mě nijak vážně nedotkne. Co budete dělat, když se to tu prodá? Trochu si popláču. Oblíbil jsem si to tady. Ale já se bych tu nezůstal. Představa, že z toho někdo udělá víkendový kemp, je strašná. Taky by se mi to nelíbilo. Možná, že bych na tu schůzi měl přijít. Prosím vás. Ne, děkuji. Doufám, že svůj úmysl ještě změníte. Ovlivní smrt Grace vaši cestu do Lourdes? Pojedete tam vůbec? Všechno už je zajištěno. Není čas ji odvolat. Grace by si přála, abychom jeli. Nemyslíte? Vstupte. Nevěděla jsem, že máte jednání. Přijdu později. Není třeba, jsem právě na odchodu. A Wilfred vás určitě rád vyslechne. Naschle. Co pro vás mohu udělat? Smím se posadit. Ovšem. Wilfrede, asi bych za vámi nikdy nepřišla. Ale nemám si o tom s kým promluvit. Zvláště po tom dnešním dopoledni. Život se nedá zastavit. Zasáhlo mě to stejně jako vás. Ale musíme se s tím vyrovnat. Vám se to řekne, jenomže včera jsem hovořila s Adamem Dalglishem. Zřejmě si myslí, že jsem Viktora zabila já. Je přesvědčen, že to nebylo ani neštěstí, ani sebevražda. Co po mně chcete? Mám se za vás přimluvit? To by nepomohlo, nevěří mi. Včera mě nepřímo obvinil, že požár v Černé věži jsem založil sám. To je přece směšné. Neměl jste k tomu důvod. Vy taky ne. Já to neudělala. Co pak mi vážně nevěříte? Věřím vám. Včera jsem nevěřil, ale dnes ano. Abych se přiznal, ovlivnila mě Dora. Mám pocit, že vás nemá v lásce. Nikdy jsem Doře nic špatného neudělala. Nemá důvod napadat mě. Neuvažuje logicky, v tom to je. To, co ráno provedla, mě o tom přesvědčilo.
Přesto nechápu. Závist. Neznáte to, Maggie? Podle mě jsem jí nikdy nezavdala příčinu. Ovšem, že ne, v tom to není. Je to v její hlavě. Závidí vám svobodný způsob vašeho života. Vaši bezstarostnost. To je to, co jí na vás vadí. Nechápu. Vždycky jste šla za tím, po čem jste toužila. A to velmi tvrdě. Většina lidí taková není. Myslím, že to je důvod, proč všechny kolem tak dráždíte. Všechny? Znamená to, že těch, kdo mi závidí, je víc? Ano, bohužel je to tak. Nikdo jim nebrání, aby se chovali jako já. Naopak, možná, že by jim můj způsob života prospěl. Možná, že ano, Maggie. Ovšem těžko můžete změnit lidskou přirozenost. V každém případě vám doporučuji, abyste se ovládala. Není to už pouze vaše věc. Má-li Grange pokračovat v podobné formě jako dosud, je psychický stav pacientů nesmírně důležitý. Ridgewellova nadace bude v otázce morálky velmi citlivá. Chcete mi namluvit, že se chovám nemorálně? Ale to jsem přece neřekl. Chci tu mít hlavně klid a žádné nové aféry. To má být vyhazov? Ale já tu oficiálně zaměstnaná nejsem. Jestli nás převezme nadace, první, o co se budou její lidé zajímat, budou účetní knihy a záznamy. No, toho se nebojím, nevěřím, že byste je falšoval. Vaše jméno není na žádné výplatní listině. Ovšem, vyplácel jste mě sám. Myslíte, že je to běžná praxe? Takže vy máte strach, že až sem z Ridgewellovy nadace přijdou, budou žasnout, z jakého fondu jste mě vlastně vyplácel. A nejlepší způsob, jak se s tím vypořádat, je zbavit se mě. Osobně bych si přál, abyste tady mohla zůstat. Nehrajte to na mě, Wilfrede. Dávno vám lezu krkem. Teď máte konečně příležitost. Víte, že to není pravda. Co když budou všichni hlasovat pro prodej? O tom silně pochybuji. Abyste se nedivil, já osobně budu první, kdo bude hlasovat pro prodej. Bohužel nebudete, Maggie. Nikdo vás na tu schůzi nepozve. A proč? Nejste zaměstnanec Grange a nepatříte ani k pacientům. Jste ženou našeho lékaře, ten samozřejmě hlasovací právo má, ale nemohu zvát všechny příbuzné, to doufám uznáte. A co Millicent? Millicent tu má finanční zájem, ta na schůzi přijde. Stačí? Nebo máte ještě něco? Díky. Vy jste ztratil náladu, že? Ale vzpomněl jsem si na první pitvu, u které jsem asistoval. Byla to prostitutka v letech. Ještě pořád ji vidím. Rezavé vlasy. Zmalovaná. A jak vám tenkrát bylo? No, zděsilo mě to. I toho patologa. Vzpomínám, že se mu třásla ruka, dokud neudělal první řez. Pak se uklidnil. A vy? Já ne, já musel ven. Bylo to asi už dávno. Ano, byl to můj první případ a jeho poslední. Snad něco neprovedl. Ne, odcházel do penze, měl na to věk. Vzpomínám si na jednu věc, kterou mi řekl. Podle něho je každá smrt něčím podezřela. Trochu cynické, ne? A nebo profesionální deformace? Ne, je to pravda. Vždycky se najde někdo, kdo z ní má prospěch. No, to je opravdu cynické. Myslíte si, že se to dá aplikovat na smrt Grace? Možná. Jednou jsem byl zapleten do případu, který také skončil smrtí. Byl jsem tehdy na vyslanectví v Paříži. Jeden můj přítel tam byl obžalován z vraždy. Muž, kterého měl zabít, mu přebral ženu. Slyšel jsem o tom. Ten váš přítel vás prý vydíral, abyste mu potvrdil alibi. To říkali moji kolegové z vyslanectví. Proč by to dělali? Nevíte? Poldové taky něco nevědí? Byla to všechno závist. A proto jste potom opustil službu? Ne. Potkalo mě mimořádné štěstí. V té době zemřel můj dědeček a já zdědil obrovskou sumu peněz. A takže si teď můžete žít a nemusíte se o peníze starat. Tak jednoduché to zas není. Občas přece jen musím pracovat. Bohužel. Naštěstí jsem v sobě odhalil talent ke hraní na burze. Ono to sice nemá dobrý zvuk,
Ale jak Dora laskavě poznamenala, když se v Londýně začnu nudit a mám všeho plné zuby, pokaždé se vracím sem. Prosím. Možná, že se vám zdá na místní poměry až příliš honosný. Vůbec ne, líbí se mi. Co si dáte? Čaj, kávu? Nebo radši něco silnějšího? Káva bude stačit. Divím se vám. Já bych si na dovolené sklenku nikdy neodepřel. Promiňte, já nejsem takový asketa jako vy. Neznám nic lepšího než pořádnou sklenku pravé skotské. Byl to můj talisman. Andílek s nejnevinnějším výrazem, jaký jste kdy viděl. Tvářil se tak, že by ho člověk objal. Kdo mohl takovou ohavnost udělat? Jak jste k němu přišel? Koupil jsem ho, byl to pomníček na dětském hrobě, starém přes 300 let. Chápete to? Celý ten čas nikomu nepřekážel. Měl jsem z něj takovou radost. Připomínal mi naši smrtelnost. Nevíte, kdo ho mohl zničit? Žijeme v době barbarů. Talent a krása vzbuzují zlobu a nenávist. Rodiče toho maličkého byli určitě bohatí. A krása je výsadou bohatých, a proto ji zničme. Co je pro někoho krása? Zbytečnost, kterou je nutné zašlapat, zadupat do země. Ten, kdo to udělal, věděl, že vás tím raní. Určitě. Jsem jiný než oni, proto mě nesnesl. Ale jsem na to pyšný. Kdyby ti vandalové měli volné ruce, zničí všechno. Muselo se to stát někdy během dopoledne. Rozbít mramor není snadné. Vyžaduje to sílu a je k tomu třeba nějaký nástroj. Nemám v úmyslu volat policii, zbytečně se namáhat. Proč ne? Když se to tak vezme, není policie zvlášť úspěšná. Nemá ani Viktorova vraha, ani pachatele požáru. Souvisí to spolu? Na to byste snad měl přijít vy sám. Nemáte jiný důvod, proč s tím nechcete jít na policii? Ne. Ne, proč bych s tím chodil na policii? Moc dobře vím, kdo to udělal. Ale v nemocnici mi dávali prášky na povzbuzení. Ano, ale když vám bylo líp, přestali vám je dávat. Jenny, pochopte to. Nemůžete na nich být stále závislá. Ať mi to řekne Erik. Chci mluvit s ním. Od chvíle, kdy jste k nám přišla, se váš stav podstatně zlepšil. Prášky by vás vrátily tam, kde jste byla předtím. Jenny, přece nechcete, aby se všechno znovu opakovalo. Měla jsem zůstat v nemocnici. Líbilo se mi tam, tady to nenávidím. Kdybych v noci umřela, nikdo by si toho nevšiml. Stejně jako Grace, ještě by to všichni spíš oslavovali. To přece není pravda. Máme vás rádi. Ah, to bude doktor Houston. Vyřiďte mu, že s ním chci mluvit. Ah, to jste vy? No a? No nic, promiňte. Díky za poštu. Tak přijde sem? To nebyl on. Lžete, slyšela jsem ho mluvit. To byl Albert, přinesl poštu. Blázinec. Odešel. Proč jste mu neřekla, že s ním potřebuju mluvit? Mlčte, mám těch vašich rozmarů plný zuby. Co vás tak rozčílilo? Něco se stalo? Všechny úlomky musíme schovat. Řekl jsem vám, že s tím na policii nepůjdu. Nechci Wilfredovi přidělávat starosti, má ještě plnou hlavu Grace. Vaše útlocitnost mě překvapuje. Každý člověk má v sobě kromě špatné stránky i tu lepší. Mám vůči Wilfredovi pocit ochránce. Možná, že jsem ho zdědil.
Můj otec mu pomáhal, jak mohl. V době, kdy Wilfred převzal Grange. Váš otec Wilfreda znal? To jste nevěděl? Enstiovi a Kurtovi jsou dvě nejstarší rodiny v okolí. Velmi vážené. Právě britské rody. Děkuju. Moje matka nebyla správná partie. Byla dcera obchodníka s rybami. Alžířanka. Otec ji poznal v Marse. Byla to láska na první pohled. Ale hned o rok později se konal velmi nákladný rozvod. Zemřela, když mi byly 4. Vychovával mě otec. Nebo spíš najímal a platil řadu vychovatelek. Myslím, že kromě pití ho zrujnovaly hlavně tyhle výdaje. Před 5 lety tu všechno prodal. A teď žije v příjemném alkoholickém otupění. Zajímá ho jenom kriket. Vaše dětství bylo, doufám, příjemnější. Je tu někdo? Promiňte. Přijete si? Mluvila jsem včera večer s Grace. Byla nervózní kvůli té cestě do Lourdes. V kolik hodin to bylo? Hned po čaji. Balila si věci. Těšila se na tu cestu snad nejvíc ze všech. Trápilo ji pouze to, že je protestantka. Ale otec Bedley jí řekl, že v tom není nic hříšného, že lidé se neliší podle vyznání. Jako bych ho slyšel. Můžete zpomalit? Prosím? Ano, promiňte. Děkuju. Ale tohle jste mi nepřišla říct. Ne. Aha. A co? Něco o Denisovi? Možná. Šla jsem minulou noc do přízemí, abych sehnala Jenny nějaké prášky na spaní. Byla rozrušená, nemohla usnout. A když jsem se vracela zpátky, zahledla jsem někoho nahoře na schodech. Nejdřív mě napadlo, že je to Denis, že mě přišel navštívit. Proč? Chodí za vámi v noci často? Ne, nechodí. Jsme jen přátelé, nic víc. A? Vlastně ho mám ráda. Myslím, že i on mě... Aspoň doufám. A byl to on? To nevím, nepoznala jsem ho, bylo tam Šero. Uršulo, a proč vás Denis vlastně napad jako první? Mám pocit, že přede mnou něco skrývá. Něco, o čem se bojí se mnou mluvit. Nebo nemůže. Myslela jsem, že se konečně rozhodl mi to říct. Ach, to je směšné. Nechápu, proč se tím zrušuješ. Ty bys byl klidný, kdybys byl obviněn z vraždy? To nebyla žádná vražda. Grace prostě zemřela. Moc si mi nepomohl. Dále! Jestli jste mě přišel zkontrolovat, pitva je zařízena. Slečno, vy jste měla včera v noci službu. Uršula prý s vámi mluvila. Ano, to je pravda. Smím? Dočte. Přistihla se mi, jak se hrabala v lékárně. Ano, to vím. Byl dole v té době nějaký jiný pacient? Ne. Ale ona mi řekla, že slyšela nějaké hlasy. To se jí muselo zdát. Byla totiž včera velmi nervózní. Vážně? Ano. Proč mu neřekneš pravdu? Nic na tom přece není. Já jsem tady byl včera v noci s Helenou. Ne ze služebních důvodů, jestli chápete, co myslím. A vaše žena o vašem vztahu ví? Ano. Už dávno. Co jste měl tu noc na sobě? Jde o to, kterou část noci myslíte. Měl na sobě kutnu. Měli jsme ji oba.
Za jak dlouho po Uršule jste opustili ordinaci? Tak za půl hodiny, proč? No, jen tak. Nic jiného mi říct nechcete? Ne. Ale ano, chceme. Ukaž mu ten dopis, Heleno. Nemá význam to tajit, stejně by se to dověděl. No tak, dělej. Jaký dopis? Kdy jste ho dostala? Dneska ráno. Albert ho sem přinesl s poštou. Zrovna jsem tu měla Jenny. Něco jí chybělo? Měla pocit deprese. Často se takhle cítí a kdykoliv to na ní přijde, běží k nám, abychom ji prohlédli. Byla několik let v psychiatrické léčebně. Opravdu? Ano. Totiž její rodiče zemřeli při autohavárii. Nemohla se z toho vzpamatovat a pak se pokusila o sebevraždu. Tak skončila na psychiatrii. Bohužel, ten ústav nebyl nejlepší. Většina pacientů byli staří lidé. Nemocnici chyběl personál. Jediný způsob, jak to zvládnout, bylo držet každého pacienta pod prášky. A pak se objevil televizní dokumentární štáb, dychtící potom natočit nedostatky naší zdravotní péče. Staří lidé je moc nezajímali, ovšem z Jenny udělali tragickou oběť. Víte, jak to chodí. A nebyla tedy tragická oběť? No ano, byla. Po odjezdu se zjistilo, že má nález na srdci. Ale nejhorší je, že jí ta nemocnice chybí. Byla tam jako v bavlence. Hýčkaná personálem a pacienty taky. Ještě teď si nemůže zvyknout na to, že svět neexistuje proto, aby se řídil podle ní. Jak se dostala sem? Jak bych to řekl? Dobrák Wilfred přečetl si o tom programu v novinách a rozhodl se to ubohé dítě zachránit. Ale co ho asi zaujalo nejvíc, byla výše peněžité podpory, kterou diváci poslali na uzdravení malé nemocné siroty. Jak vidíte, filantropie se vyplácí. Zejména takovým Wilfredům. Určitě na tom neprodělal. Mohlo být možná trochu chladnější. Víte, já vám nerozumím. Na jedné straně jste ke mně milí. A na druhé straně vás obvinuju z požáru ve věži. Jinou značku bohužel nemám. Nevadí, nepoznám to. Kdybych věděl, že mě navštívíte, nechal bych si poslat pro něco lepšího. Tady je všechno složité. Ještě se ze mne stane puritán, jako je Dalgliš. Na to, ať mě takový osud nikdy nepotkám. Jste dobře naložený vzhledem k tomu, co se tu děje. Nemyslím tím smrt Grace. Mrzí mě ta rozbitá socha. Už jsem se s tím vyrovnal. A my dva tu stejně platíme za zábavný živel. Ano. Jenomže já už s tím končím. Ne. Ale jo. Už mě přestalo bavit dělat někomu šaška a nebudu tady bavit ani vás, máte smůlu. Zašpuntujte to šampaňský, jeho pro mě škoda. Promiňte, nemyslel jsem to tak. Omlouvám se. Wilfred nechce, abych šla na tu schůzi. A to je směšné. Řekl mi, že když nejsem Grange zaměstnaná, nemám právo hlasovat. Udělala jste pro Grange mnoho, promluvím s ním. Ne, děkuju. Nechci, abyste se za mě přimlouvali. Já se dokážu o sebe postarat sama. Maggie, víte, co se mi na vás líbí? Vaše odhodlanost jít do každé rvačky. Fakt, jste plná života, což se o většině místních obyvatel říct nedá. To ne. A proto jsem se rozhodla, že je trochu rozproudím. Až skončím, bude Wilfreda mrzet, že mě vůbec v životě kdy poznal. A můžu vědět jak? Dobrý den. Dobrý den. Mohu dál? Ano. Ale zavřete dveře, prosím. Jistě, promiňte. Čí to byl nápad vyrábět tu pudr? To nevím. Nejspíš Wilfredův. Pár si jich koupím. To jste říkal už, když jste sem přišel poprvé. Opravdu? Vezmu si jich půl tuctu, hodí se na vánoční dárek. Ne, ty ne. Ztratil bych v tom přehled. Mám je totiž číslované. Aha. Poslyšte, Denisi, proč jste se den po ohni rozhodl odsud odejít? Nejste tu spokojený?
Nerozhodl jsem se. Uvažoval jsem o tom. A tak. Nosíte pořád kutnu? Když jsem v Grange, tak nosím, ano. Včera večer vás viděli vycházet z pokoje Grace. Muselo to být chvíli předtím, než zemřela. Kdo vám to řekl? Nikde jsem celý večer nebyl. Tak jak to, že vás viděli na chodbě? To je nesmysl. Četl jsem si ve svém pokoji. Byl u vás někdo? Ovšem, že ne. To bych si přece nečet. A... Nemám důvod něco zapírat. Erik před chvílí odešel. Fajn. Aspoň nás nebude rušit. Mám spoustu práce, Maggie. Tohle si ráda poslechneš. Celou noc jsem kvůli tomu nespala. Bude to asi důležité. Jistě. Rozhodla jsem se totiž, že vám nebudu stát v cestě. Odejdu. Můžeš si Erika nechat. Se vším všude. Moc toho není, ale to poznáš sama. Co najednou takový obrat? Nepoděkuješ mi? Nechápu, proč bych ti měla děkovat. Vidím, že mi pořád nevěříš. Zkrátka mi došlo, že člověk nemá právo bránit někomu, koho má ke všemu rád, aby začal nový život. Jsi opilá. Nejsem. Jen jsem si uvědomila, že jsem byla úzkoprsá a sobecká. Snažila jsem se ho udržet za každou cenu. Potrestat ho tím. Když nejsem šťastná já, proč by měl být on? Jenomže ten, kdo trpěl, jsem byla já. To je všechno. Než se užírat, je lepší se vším skoncovat. Čím dřív, tím líp. Přeju ti, abys to nikdy nepoznala. Není to moc příjemná zkušenost. Poslyš, ty ho pořád ještě miluješ. Přišla jsi mi to říct? A ty se s tím nedokážeš vyrovnat. Je daleko snazší přebrat manžela někomu, koho nenávidíme. Zmenšuje to pocit viny. Těšíte se na výlet do Lourdes? Ani nevím, jestli pojedu. Po tom všem. Vždycky se vám tam líbilo? Jenomže s Grace. Vždyť jste se s ní pořád jenom hádal, Henry. Dobíral jsem si ji. Bavilo jí to. Bavilo? Většinou ano. Měl jsem jí moc rád. Myslím, že i ona mě. Určitě vás měla ráda. Je mi to moc líto, Henry. Dělám to, co se dělá při volbách, Henry. Obíhám lidi, abych měla představu o hlasech. Jasně. Na schůzi doufám přijdete. Ano, přijdu, ale to snad není vaše starost. Dobře. A co vy, Denisi, jste s námi nebo proti nám? Jsem proti těm, kdo tu chtějí udělat karavanový kemp. To byl jen hloupý žert, to se určitě nestane. Mělo by to zůstat, jak to je. Já budu hlasovat proti prodej. Jeden pro, jeden proti. Děkuju. Nevím, proč jste si tak jistá, že jsem na vaší straně. Nesnáším agitování, za kterým se skrývá vlastní finanční prospěch. Víte moc dobře, že když se Grange prodá, nevydělám na tom jenom já. Souhlasím s Denisem. Nemám rád Wilfreda. Ovšem, jestli to tu převezme nadace, brzo ho vyhodí. A pak by se Grange mohlo stát příjemné místo na dožití. Člověk musí mít kde umřít. Kde jsou všichni? To nevím. Nemůžu za to. Neřekl jste, abych je sehnala. Co tu děláte, Alberte? Za chvíli začne schůze. Píchnul jsem. Musím to spravit. Nechte to sakra být. To uděláte až potom.
Haló! Haló! Co se stalo? Vypněte to! Vypněte to, sakra! A sežeňte doktora! Rychle! Tady je dopis. Bude na schůzi, tak už krucina dělejte! Vím, kde je, nemusíte na mě řvát! Doro, tady Julien. Maggie se oběsila. Ve svém bytě. Co? Nevím, pošlete se Amerika, ale hned! Mám zavolat ještě někoho? Policii. Proč? Třeba se probere. Moc velkou naději nemá. Je z ní cítit whisky. Byla odpoledne u mě. Něco jsme pili. Ale whisky ne, jenom trochu vína. Musela to do sebe obracet celé odpoledne. Zavolám policii. Vůbec na nic nereaguje. Jsem tu už 3 minuty. Haló, tady Titan Grange. Stala se tu nehoda. Pokus o sebevraždu. Ano, Titan Grange. Paní Houstonová. Ve svém bytě. Moc vám děkuju. Ne, kardiakům. A co to je? Adrenalin, stimuluje srdce. Rukav. Co vás to pro boha napadlo? Dokud nepřijde policie, nesmíme na nic sát. Když zemřela Grace, nebyl jste tak pečlivý, Wilfrede. To bylo jiné. Grace přece zemřela přirozenou smrtí. A Maggie zase spáchala sebevraždu. Nebo si myslíte, že jí někdo pomohl? Tak co? Kde se tu vzalo to lano? Je to lano k výstupu. Zdá se být nepoužité. Mohlo by být moje. Koupil jsem si přednedávnem úplně nové. Kde jste ho měl? Dole v dílně. Viselo na skobě. Viděl jsem ho tam. Dneska odpoledne.
Aspoň myslím. Šel jsem tam pro krmení kuřatům. V kolik hodin to bylo? Kolem 4. Byl tam Henry a pak přišla i Millicent. A všichni jste si toho lana všimli? Takový pohádky si nechte. To jsem neřekl. Nezáleží na tom, kdy si to lano vzala. Je mrtvá, to je příšerné. Ta dílna je přístupná všem, stačí jen vejít a natáhnout ruku. Dá se tam vzít všechno. Jak to, že jste tu byl první, není to trochu divné? Co jste tu dělal? Já jsem tu byl první, slečno Moxnova. A máte to. Ale abych vás uklidnil, šel jsem okolo a bylo mi divné, že tu řve rádio. A proč vám to bylo divné? Protože jsem Maggie dobře znal. Hlasitou hudbu přímo nesnášela. A tak jsem sem tedy zašel. Stačí vám to, doufám. Tak to je konec. Přišli jsme pozdě. Všechno už je zbytečné. Je mi to líto, Eriku. Vím, že v této chvíli slova nepomohou. Mohl by ji někdo přikrýt. Ano, jistě. Budete chtít tu stříkačku? Ano, policie to bude potřebovat. Děkuji. Dejte mi to. Rád bych se trochu prošel, než přijede policie. Budu venku. Doktore? Ještě okamžik. Můžu se vás na něco zeptat? Znáte tenhle rukopis? Nesahejte na to. Znám, to psala Maggie. Má to význam? Musíte mu to ukazovat zrovna v téhle chvíli? Děkuju. A co v tom je? Na nic nesahejte, Julian už pokryl svými otisky kdeco. Pojďte prosím ven. Drahý Eriku, často jsem ti říkala, že v téhle odporné díře už dlouho nevydržím. Myslel jsi, že jsou to jen řeči, ale nebyly. Promiň, jestli jsem spackala tvé plány. Vím, že ti nebudu chybět nikomu, konečně budeš volný. Teď už si ji můžeš vzít, přeju ti, aby ti to vyšlo. Někdy si na mě vzpomeň. Měj se dobře, loučím se s tebou, tvá Maggie, a omlouvám se Wilfredovi za tu černou věž. To je všechno.